Takže vítejte u dalšího dílu Terrarie. Jdeme zase na single player. A počkat, jak to, že mám Bandicam vypnutý? Zrada. Jo, furt to natáčí, dobrý. No, kurňa, ale to se potom zapne. Takže dáme single player, nebo jdeme na multiplayer, zkusíme tady Newland, tak nic, ale já si zapnu Bandicam a dám si to sem a budeme zase za Honzy, dáme si tady tenhle svět a já jsem jeden den hrál multiplayer s kámošema. Kámoš jeden je čor, normálně potion. A normálně, tak já jsem zase musel jít, tak já si říkám, to bylo určitě z korálu, a ono to nebylo z korálu, no to bylo z žraloka, což není moc dobrý, takže jdeme na výpravu za žralokem. Žraloku, já se to nebojím, ty parchanty. Vany, hoča! Králíček z Matrixu. Blood Moon, další Blood Moon. Tak aspoň uvidíte v mým podání Blood Moon. A da faka, biať. Drhnu vám zmrdí. A kurva, do prdele. Trollo, zdrhá. Ne. Já mám ještě Water Candle, no není to dobrý nápad. Si vzít na Blood Moon ještě Water Candle a tady je tenhle, co tady dělá Devoure, tenhle parchant, víte ne? To, no, co tady dělá ten červ, tak mě to nedělá problém ho zabít. Ale budem asi tady na tomhle můstku. Mrli. Pojď si, parchante. Nebo já nevím, jak je to. Jak se jmenuješ, ty zmrt. Ne, ty. Ty vole, viděli jste to? To oko se vynořil z dola. Co to, kurňa v oko? Co si myslíš? Si o sobě myslíš, že jsi z Matrixu? Protože ono se vynořilo. Bez ze spodu. Jak dlouho natáčíme? Natáčíme, dobrý, ještě máme čas. Já vím, že se koukám předčasně, ale tak na čas, ale tak chci být ujištěný. Ty vole, já jsem nechtěl toho Worma, nebo jak jsem mu nadával. Ty Die Bloom, to jsem taky nechtěl. Co to dělá Goldfish? Co ty svíňa? Ne. Ale měl by být ještě Blood Moon. Já si tam dojdu pro ten svůj gold coin. Protože tam mám gold coin. Mám už jenom jeden gold coin a to není dobrý. Ne. Dá se to ovládat i šipkama, nedá. Což jdu. Já jsem rád, že se to neovládá šipkama. Tak dobrý, teď kosím. Já jsem si to tady udělal chytře, že se tam nedostanou zombíci nahoru. Možná jo, tak já jsem většině na výpravách, kde já zdrhám normálně. Já vím, že jsem lama, ale já musím zdrhnout. A tohle není server, takže tady nemůžu dát normálně den. Nejsem taková lama. Spadl hvězda. Ana Crestalius.
It's no use, jak by řekl Silver the Hedgehog. It's no use. Goldie, zombík, nezájem. Korupce se určitě rozšířila. No to prč. Brzo a já budu v korupci. Brzo a tam to moje království bude. Korupce. Už to tak vypadá. Sraní. Ne. Kosíme. No, já se podívám teda, já vím, že je to risk, ale... Korupce se... No, to prčic. Water Candle plus Blood Moon, špatný nápad. Rovná se špatný nápad. Ty vole, 3 hápka. Viděli jste to? Já mám normálně štěstí, ty vole. Já tady totiž blbnu. Prosím, vezměte si. Ten Blood Moon, předtím jsem to úplně zvládal bez problému a teď to takhle failím. Já si tady dám takhle, abych viděl ten čas. Ty vole, já jsem předtím taky měl Blood Moon, jenom když jsem si tak hrál. A zvládl jsem ho úplně bez problému. Ale já tady prostě totiž furt pobíhám někde. Proto já si tady někde neudělám nějaký bunkr, nebo že nemůžou na mě jít z obou stran, ne? Tak to se neudělám, ale je jich tam až na mě moc. Ale můžu se schovat pod vodu a zabarikádovat se tam. Barricade, motherfucker. Tak teď jsem viděl, jak se zrodí zombík, jenom se tak objeví a řekne si, hej, tam je nějak. Já tu nebudu zůstávat. Já se ještě zabiju takhle. To je smutný, až to bolí. Tak dneska je failování Blood Moonu, můžete se aspoň zasmát. Minulý díl byla uvítačka a tenhle díl je failovací. Začnu k tomu dávat jména, jakože Fail Blood Moon. Můžete si to několikrát přetočit a budu natáčet 15-minutový videa, protože natáčím přes Bandicam. Kdyby něco. Mám kompl Windows XP ještě s rodičema, ano, jsem ještě u rodičů. Víte aj, nebo nevíte, ale díky dneska, teď mám po škole a fakt díky za minulý video. Koukl jsem se, mělo to tam už 1 like, 5 zhlédnutí a doufám, že to půjde tak dál. Jako byl bych moc rád, kdybyste dávali lajky, ne moc dislikeů, budu se snažit dělat dobrý videa. A kdybyste si říkali, že mám takový trochu divný hlas, to jenom na té kameře, já mám jinak tak celkem dobrý hlas jako v reálu. Ty vole. Smůla, že to nezabilo toho zombíka. To by bylo hustý. Kurňa, zabývám se něčím jiným a ještě jsem vzal omylem Goldy do ruky. Daj se házet? No daj. Je takový. Daj, motherfucker. Prostě hodím to. Au, moje hlava. Kubrikojně. Zase, viděli jste to v jak prostě ze spodu z té vody jak vyletělo, zdechni. Viděli jste ty zombíky, jak jenom to dalo žuchli.
Do žumpy? Ne. To mě napadlo jedno video zrovna s Mentem a Gamerem. Chtěl bych doporučit, nemám je v oblíbených, ale jsou to dobří let's player. Já vím, že teď se mám zabývat něčím jiným, protože teď je Blood Moon a vypiju Shine Potion, Iron Skin poťáky, Laser Healing a Night Owl Potion. A teď mám maximum normálně light. Mám Night Owla a Shida. Vidíte, jak to svítí tady? Bojím se, že to bude zase ta Corrupted Goldfish. No, je to někdo jiný než Corrupted Goldfish. Já to zasraný zombie. A ještě mám tu Mining Helmet. Takže powerful. Ještě máme 4 minuty, takže už začíná zase den, jak to tak vypadá, ale ještě je tma chvilku. Takže dobrý, Blood Moon pokořen. Hned to uploadnu a udělám asi další video. Včera bylo jenom jedno. Trochu jsem neviděl, jak ještě jsem natáčel jsem totiž poprvé s Bandicamem. Ale jako teď už vím jak, musím si tam napřed musím spustit hru, tam se mi dá terraria.exe a tak. Pochybuji, že mě to bude nahrávat plochu. Pokud byste udělali nějaký hezký intro, pokud byste uměli, tak prosím, kdybyste mě ho udělali, já bych byl rád. Nějaký úplně hustý. Jako, nemusí být úplně nejlepší, ale nějaký takový aby bylo nějak tak akorát, aby se mě líbilo třeba. Tak, já už to asi ukončím. Takže mějte se dobře a zase někdy příště, tak čau.